Dobrý den. Pro dnešní videoflow jsme zvolili společnost Whirlpool, kterou asi není třeba široce představovat. Byla založena v roce 1898 a zabývá se výrobou a prodejem domácích spotřebičů od ledniček, myček přes varnou techniku až po drobné domácí spotřebiče. Produkty společnosti jsou prodávány pod různými obchodními značkami, a to prostřednictvím maloobchodních prodejen, distributorů a dalších obchodních kanálů. Tržby společnosti jsou v posledních letech stabilní, mírně rostoucí tendenci má EBITDA a společnost vyplácí dividendu ve výši více než 2% ročně. Titul je také zařazen v indexu S&P 500. Co se týče doporučení analytiků, tak minulý měsíc vydala Bank of America doporučení koupit s cílovou cenou $160. Na grafu vývoje ceny akcí této společnosti vidíme, že za poslední rok se vyvíjela v růstovém trendu, který byl minulý měsíc přerušen krátkou, ale rychlou korekcí do oblasti podpory na $110. A v tuto chvíli vidíme, že aktuálně akce začíná pomalu přicházet znovu k růstu. Pokud jsme přijali premisu, že se akcie vyvíjí podobným způsobem jako indexy, hlavní indexy, můžeme říci, že v tuto chvíli je mírně zaostává za jejich vývojem, jelikož pokud bychom srovnávali s indexem s S&P, měli bychom se pohybovat již na cenách kolem 120, případně $125. Z tohoto důvodu si myslíme, že by mohlo v nejbližších dnech dojít dotažení právě vývoje indexů, zvláště pokud bude přetrvávat poměrně pozitivní a klidný sentiment právě na indexech. Pokud by došlo k obratu, tak poté by bylo vhodné umisťovat ochranné stop lossy pod cenu $110, tedy zmiňovanou supportní hranici.